čem jsou lesoobjevovací zážitkové programy jedinečné? Do programu vkládám nejenom kus své lásky k lesu, ale hlavně 16letou praxi i to, co jsem pozorovala a naslouchala jako holka ve věku svých dětí. A taky sen, který už znáte. Úspěšný program podzimní objevování darů lesa jsem do následujícího školního roku obohatila o nové aktivity, stejně jako další programy. Celou jejich paletu naleznete na webu lesobjevování.cz a své objednávky nejlépe pište na e-mail iva@lesobjevování.cz a následně očekávejte drnčení telefonu. Nebo rovnou volejte, abychom našli dopoledne pro vás i vaše děti. Těším se na setkání a kde, to už nechám na vás. Lesoobjevování, zdar a přeji vám báječný den. A ještě otázka na závěr. K čemu by mohla sloužit tato pomůcka lesníkovi? A je to přesně to, bez čeho se v lese neobejde.